ze směru Praha Smíchov a Praha hlavní nádraží pravidelný příjezd 18 hodin 20 minut přijel k nástupišti číslo 1 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí a Vsetín, pravidelný odjezd 18 hodin 25 minut. Na nástupišti číslo 3, kolej 8, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1876 ve směru Týniště nad Orlicí, Opočno pod Orlickými horami, Nové Město nad Medují, Václavice, Starkoč, Červený Kostelec, Malé Svatoňovice, Velké Svatoňovice, Trutnov Střed a Trutnov hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 41 minuta. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 a kolej 7 a nastupujte do osobního vlaku číslo 15070 ve směru Dvořisko, Slatina u Vysokého Mýta, Vysoké Mýto a Vysoké Mýto město, pravidelný odjezd 18 hodin 41 minuta.